co je podstatou vašeho projektu? Okna a dveře jsou nejslabším článkem obálky budovy. Proto jsme vyvinuli jedinečné posuvné dveře, které nejen dobře izolují, ale současně využívají energii ze sluníčka, která je zadarmo. V čem je váš projekt výjimečný? Jednoduchá ovladatelnost, maximální vzduchotěsnost, minimalistický design. Prostě u našich dveří neuvidíte rám, protože je schovaný za fasádou. A hlavně naši kvalitu ověřuje mezinárodní certifikace. Proč byste měli vyhrát právě vy? Jsme česká firma, která dává práci místním lidem. A když vyhrajeme, bude to pozitivní signál pro další menší rodinné podniky.